chtěli, tak samozřejmě rád, protože říkám, jako já jsem tady k tomu přirostl a jednoznačně to je moje nejdelší a nejlepší štace jako v mé kariéře. Takže samozřejmě. Upozorním, že výborné podmínky, možná se nic stěžovat, nám jenom mrzí, že se nám nepodařilo lepší výsledek, protože to je na výsledky a výsledky jsme